můžeme tomu říct. Teoreticky jo. Tam se palet můžete, ještě jenom natrhuji. Odstrupa. Pak je magor? Koláč? Ano. Kouří ti to? Co? Kouří ti to? Ty pičo, mě bojí jak sny. Kde je ten magor? Koláč ty používaj třiči. Ty krámo. Asi není moje tělo stavěný. Jako svině. Jako svině. Šutík. To nevím, čím bylo, ale bylo to. Máš strach? To mě chci! Nebolí jen ty čo?
Pětkrávo! Skládám se, pískám se. Je bolí ruce jako svině. Ty králo. Já bych se toho zlovala, kdo se jde, když padu tudy. Roky Balboa? Brambora? Oh.
Ne, já to nevím! Ty pičo, to je ten šutr! Kde je ten šutr nahoru? Tady, ty vole. Nejedu. Tak teď nevím, jestli to sjedu. Ty pičo. Skoro. Oh,
Tak to je pálačka! Hele, já ho dohnal! Teď to přijde to nejlepší. Jo, ale to myslí se mi nelíbí. Ty vole, nemám převod. Au! Kde to nevede? Co to je dneska? Toho zažím jeho dílo. To mě bolí nožičky. Ručičky? Nebo nožičky? Nebo boje? No, ten hýr! Thank you.
Já to pošlu na to, co je potkána. Ha, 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 ha.